Dobrý den, děkuji za pozvání. Když jsem tady Honza Majíček zval, tak jsem se optal, co chce, abych tady mluvil, a on říkal, no řekni nějak, jak to tenkrát bylo. Takže já bych tady měl říct něco o tom, jak jsme v roce 2000, nebo případně něco málo o tom v roce 2002, dělali nějaké akce kolem zasedání Světové banky a Mezinárodní měnového fondu, posléze tedy zasedání NATO v Praze. Já jsem teda Tomáš Tožička, který zaznělo, v té době jsem byl, nebo v roce toho roku 2000 jsem byl ředitelem evangelické diakonie v Mostě, a vlastně jednou z těch našich aktivit, kterou jsme tam dělali, nebo hlavně tou hlavní aktivitou, bylo nějak analyzovat ty strukturální problémy, které vznikají kolem nezaměstnanosti, privatizace a tak dále, a zároveň hledat nějaká a realizovat nějaká řešení, která by tu situaci pomohla řešit, když jsme pracovali s nezaměstnanými pomocí volných aktivit, jsme dělali věci jako komunitní centrum v Litvínově nebo azylový dům pro matky s dětmi v Mostě. Organizovali jsme spoustu koncertů a tak. A právě jednou z těch aktivit, kterou jsme v rámci těch diskuzí, které jsme spolu měli, bylo zaměření na tu globální problematiku, protože to lidi se ptali, proč to tak je, proč je ta fabrika, která vydělává více, než vydělávala kdykoliv předtím, k tomu potřebuje třikrát méně lidí, a proč teda, když platí ty daně, proč se tady v tom regionu ta situace vyvíjí tak, jak se vyvíjí, to znamená, když vidíme Mostecko dneska, tak teda dost negativně. No a tak jsme se začali bavit o těchto věcech, a jednou z aktivit, ke které jsme přistoupili, o které jsme se začali bavit, bylo oddlužení chudých zemí. Tenkrát byla velká otázka, nám se na tom dařilo ukazovat tu problematiku, jak vlastně ty bohaté země, a teďkom ty lidi tomu nevěřili, že my jsme bohatá země, že jsme v té době jsme byli nějaká 33. dneska jsme 28. nejbohatší země nebo nejrozvinutější země na této planetě, si třetí nejprůmyslovější země na této planetě, a proč teda tady jako to musí vypadat takhle? A proč jsou země, které jsou možná ještě bohatší, protože mají diamanty, ropu, zlato, a proč ty jsou úplně jako na dně? No tak jsme se o tom začali bavit a právě jsme se přidali k té mezinárodní aktivitě za oddlužení chudých zemí, která se tenkrát jmenovala Jubilee 2000, jako aby se oddlužilo teda do roku 2000. No a když bylo teda zasedání v Praze v tom roce 2000, tak jsme se domluvili, že budeme spolu s tou mezinárodní koalicí organizovat také nějaké akce tady v Praze. Tenkrát samozřejmě ten hlavní proud, který organizoval akce kolem zasedání, byl IMPEC, který združoval ty věci, ty aktivity kolem alterglobalizačního hnutí, anarchistické hnutí a tak dále. Zatímco to Jubilee bylo ani ne tak jako antisystémový proces, jako spíš snaha, aby to, k čemu se ty bohaté země zavázaly, nebo k čemu se ty země zavázaly vůbec, aby to taky někdy začaly dodržovat, ty své vlastní úmluvy, své vlastní závazky. No, nicméně, když jsme tady o tom začali jednat, a kolegové, kteří si to pamatují z IMPECu, kdy to měli ještě mnohem těžší, tak vlastně se ukázalo, že taková ta deklarovaná liberalita, kterou se Češi rádi pyšnili, a zastávání se lidských práv, platí jenom do té doby, dokud jde o práva toho establishmentu a svobody pro ten establishment, nikoli pro nějakou širší populaci. No nicméně jsme se nějak dohodli, že teda tady ty věci organizovat budeme. Podařilo se nám zorganizovat už vlastně v průběhu toho roku, protože ta zasedání bylo v září, tak v průběhu toho roku jsme organizovali koncerty po celé republice, především tedy kapel, které samozřejmě tak nějak s námi souzněly. Většinou to bylo dobrovolné, protože těch peněz tenkrát moc nebylo. I když postupem času, když jako ty naše zahraniční partneři viděli, že vlastně se nám daří tady něco dělat, tak se nám podařilo i naschromáždit nějaké prostředky a dohodnout si, že tu akci vlastně uděláme velkou. Takže jsme se domluvili, že uděláme
jednu velkou demonstraci, že uděláme konferenci k problematice vůbec toho, jak tyhle ty instituce fungují. Mělo se to jmenovat, nebo jmenovalo se to Jiná zpráva o Mezinárodním měnovém fondu a Světové bance, kde se sešli teda lidi z celého světa a přednášeli tam nebo diskutovali tam o těch problémech, které se týkaly mezinárodního rozvoje a vůbec především té globální chudoby a rostoucí moci těch nadnárodních společností. Tak to tady asi v tomhle fóru nemusím říkat, že Světová banka, Mezinárodní měnový fond, jako vlastně ty hlavní mezinárodní finanční instituce, představují takový základ vlastně toho, co dnes vidíme v té moci transnacionálního kapitálu, protože jsou to právě oni, tyhle instituce, které připravují všechny ty programy, které potom se aplikují na národní nebo na mezinárodní úrovni. V té době, tedy kolem toho roku 2000, ještě částečně fungovaly ty tzv. Structural Adjustment Papers, což jsou vlastně programy strukturálního přizpůsobení, které vlastně likvidovaly ty chudé země tím, že jim pod pohrůžkou toho, že jim nebudou dál poskytovat úvěry nebo že jim nebudou dál poskytovat pomoc, vlastně nutili k tomu, aby dál liberalizovali své trhy, aby dál privatizovali, zavádělo se placené školství i tam, kde to prostě desítky let nebylo, tak tyhle instituce k tomu ty země nutily. To se naštěstí potom tedy vlastně i díky tomu a té globalizačnímu hnutí, které od Sítlu přes Kolín nad Rýnem, Okinavu a další akce vlastně ukázalo těm moci pánům, že to občanské hnutí je dostatečně silné a dostatečně nespokojené s tím, co dělají. A opravdu tenkrát to bylo tak, že ty instituce se s námi bavily. Jo, nebylo to tak jako dneska, k tomu se tady ještě dostanu, doufám na závěr, že ty instituce na nás prostě kašlou. Já nebudu popisovat jednotlivé akce, které se děly tady v Praze, protože to by trvalo dlouho. Nicméně, co je nutno říct, že tehdy byl ministrem vnitra pan Gross a ten vlastně tak jemu to sedělo, ale vlastně to bylo pod tlakem celého toho politického spektra. Tady prostě nebyl nikdo, kdo by se nějak zastal těch lidí, co tady měli dělat, co tady měli demonstrovat, co tady měli diskutovat, co tady měli projevovat své názory. Ta mediální kampaň, která tady byla vytvořena, budila dojem, jakože sem přijede prostě několik tisíc teroristů, kteří budou vypalovat Prahu, ničit auta, zapalovat obchody. Což se teda nakonec stalo, ale podle mého to byla provokace policie, protože i ty lidi, jsme spolupracovali napříč těmi organizacemi, tak vlastně i ty největší drsňáci, což teda v Praze byly hlavně Italové, italští odboráři, sdružení v tom hnutí Avasta. A ti vlastně byli nejradikálnější v tom boji a říkali, že vlastně po tom, co celá ta demonstrace skončila, tak teprve došlo k těm jakoby násilnostem a vlastně to bylo poté, co jako všichni ty demonstranti odešli, tak se tam něco stalo, což policie monitorovala a tak dále. Jinak jsme viděli, že jako ta policie na to nebyla připravená vůbec, ty ozbrojenci stáli tam, kde se nic nedělo, a naopak jako posílali tam kluky v čepicích proti opravdu lidem, kteří se s nima věděli jak poradit. Jo. Jako ta dezorganizace byla obrovská, takže nakonec vlastně tady došlo pár půtkám, ale nebylo to nic velkého. Nicméně, to veřejné mínění bylo skutečně naladěno velmi proti těm demonstracím, takže když vlastně nakonec už bylo vlastně klid, tak policie začala zasahovat proti těm demonstrantům, začala je sbírat a po desítkách a stovkách je odvážela do uprchlického tábora jako tehdy
tábora pro imigranty prázdného v Bálkové, což byla bývalá věznice, kde držela v izolaci, bez možnosti kohokoliv kontaktovat, bez možnosti kontaktovat právníky, bez toho, aniž by jim poskytli zdravotnickou péči nebo potřebné léky, vodu, jídlo. Bylo to opravdu, jako stálo by to asi za to zmapovat, ale podle mého od 69. takhle tvrdí represe a takový porušování lidských práv, jako došlo v roce 2000, tak tady nebylo. Jo. A navíc, jak říkám, bylo to úplně zbytečné, protože jako proti právě třeba Sýtlu nebo Kolínu, nemluvě teda potom o Janově, myslím, ten italský, ne ten u nás, u Litvínova, tak tam vlastně ta Praha byla celkem pokojná. Nicméně Macek tenkrát, což byl politik ODS, říkal, že se měl do těch demonstrantů střílet, což se prostě nedovolil za posledních 30 let reálního socialismu říct ani nikdo na ústředním výboru komunistické strany, nějakou takovou blbinu. A tady to říkal prostě vysoký politický funkcionář, normálně na hlavě médií a o těch dalších, tamhle z Občanského institutu a dalších ultrapravicových organizací, ale nebudu mluvit. Takže tady bylo dobré, že vlastně pod tím tlakem toho alterglobalizačního hnutí i díky těm aktivitám, které dělalo Milostivé léto, vlastně ty organizace byly mnohem otevřenější k tomu, aby komunikovali. A třeba bylo to právě tady v Praze, kdy se poprvé v historii, teda nutno říct naposled, konalo oficiální setkání a mediální prezentace prezidentů Světové banky a zástupců těch nevládních organizací před médii. Jo, takže vlastně prezident Světové banky, prezident Mezinárodního měnového fondu, představitel Milostivého léta, což jsem byl já, a ještě jeden člověk z Německa, taky za Milostivé léto, vystoupili spolu v médiích, nebo jako měli spolu tiskovou konferenci společnou a vyměnili se tam teda poměrně, řekl bych, drsné výtky k tomu, co kdo z nich dělá. A skutečně po tom roce 2000, jednak teda ten summit OSN, který vytvořil mileniovou deklaraci, takzvaný mileniový summit, jednak zmírnil ty strukturální programy, nastavil aspoň hypoteticky nějakou možnost spolupráce mezi, na té mezinárodní úrovni a podařilo se tedy nastartovat nějaký proces, který vedl, doufejme, aspoň částečně k nějakému zlepšení té situace na mezinárodní úrovni. Vlastně celé globalizační hnutí a tak trochu i Milostivé léto dostali největší ráno v Janově. Tam jsem teda naštěstí nejel, protože ten kolega, který tam měl, který nás tam měl vést autem, tak onemocnil. Já jsem řekl, že prostě tam nepojedu, protože jsem toho za ty poslední dva roky měl hodně dost. A tam vlastně došlo k tomu, že ta nejmírnější skupina, jo, protože já mám exkurs, tenkrát proto, aby s tou policií nedocházelo zbytečně k nějakým dohadům a k nějakým bitkám, tak se rozdělili ty demonstranti na tři skupiny. A vlastně od cítlu se vyjednávalo s policií, že budou tři skupiny, které budou jasně označeny. Jedna skupina, teď si nepamatuju úplně přesně ty barvy, jo, ale bylo to, řekněme, růžový, modří a červený. Jo. Ti růžoví byli, že prostě nešli do žádných sporů ani teda nějaký pasivní rezistence. Jo. Ty modrý byli ty, kteří vyšli v případě, že došlo k nějakému střetu do pasivní rezistence a bylo jasné, že nepoužijou žádný násilí. A ty červení, což byly například ty odboráři z Jabasta, tak ty byly označeni s tím, že prostě pokud ty policajti budou něco dělat, tak můžou počítat s tím, že oni budou klást odpor. A byli taky na to vyzbrojení teda podle toho a neměli strach se do něčeho pustit. No a vlastně po celou dobu se to akceptovalo,
částečně to akceptoval i v Praze, až teda na to, že potom v těch posledních hodinách opravdu při tom zatýkání na to nebrali naprosto ohled. Ale vlastně v Janově už to šlo úplně mimo. A ta policie používala brutalitu úplně proti všem. A tak, jak to známe konec konců i od nás, jako když vidíme, tak jak ty policajti jednají, tak vždycky oni samozřejmě mnohem raději zasahují proti těm, kteří jsou slabší. Takže v Janově to bylo taky tak, že vlastně proti centrále těch růžových v noci poslali zásahovou jednotku, která to celý vymlátila, jako ty lidi tam spali v té době, když oni tam naběhli. Takže ty policajti normálně v těch okovaných botech tam běhali po těch lidech. Tam byly zuby na zemi, krev na stěnách, no a to všechno byly, jo, tam bylo prostě, já nevím, jako většinou to byly představitelé nějakých, já nevím, právě církevních organizací hodně, takže tam prostě takhle šlapali po nějakých řádových sestrách, farářích, jo, a těch aktivistech, samozřejmě většinou tam byly ženy, jo. Žádný ohledy. Celý to skončilo potom nakonec tím, že tam ještě došlo ke střelbě a zastřelili tam jednoho z těch demonstrantů, kterým pak to viděli, že to byl nějaký radikál. Vlastně do dneška to není vyšetření, ale tak jako známe, jak to chodí v Itálii, odkud známe vlastně ty provokace, že, proti těm alternativním hnutím, ať už to byl ten atentát na Florenském náměstí, anebo nakonec ten atentát na Volnském nádraží, že, což byla pravicová akce, která měla znemožnit nebo nějak poškodit levicové hnutí. Nakonec ten italský soud právě rozhodl, že to bylo právě děláno pravicovými silami. No, na závěr, co se stalo? Jo, teď jsme nějakých 15 let od té doby. A já jsem byl minulý měsíc v Tunisu na Světovém sociálním fóru, kde se právě mluvilo o tom, jak dál, ať už v otázce klimatické změny a těm akcím, jako jak podpořit nějak ty aktivity proti klimatické změně, nebo jak vlastně dál vést tu rozvojovou agendu, která byla připravena teda na tom Helion summitu, ale to skončilo. A vlastně velká část těch lidí tam říkala jednu věc, kterou já tady tvrdím už dlouho, že my jsme se za těch 15 let nechali hrozně ukolébat. Jo, že spousta těch institucí se s náma bavila, jo, jako jsou vytvořeny mechanismy, jak konzultovat ty procesy, je možné do toho vstupovat, ale čím dál tím víc vidíme, že i ty organizace, které vlastně vznikly původně, jako aktivistické organizace, které mají nějakým způsobem mobilizovat lidi, mobilizace lidí znamená, že se těm lidem pokusím vysvětlit, o co jdou, a ty lidi budou za mnou, když bude potřeba, nebo za mnou, myslím, za tím hnutím. A dají to nějakým způsobem najevo. A místo toho, abychom pracovali s těmi lidmi, tak čím dál tím víc těch organizací se soustředí na nějaký lobbying, tavárenské vyjednávání. Já to nechci zkazovat, jo. Já si myslím, že je to důležité, že to k tomu patří. Ale prostě bez té mobilizace to nejde. Já vždycky mluvím o tom, že v těch kampaních, že v úspěšné kampani jsou tři pilíře. Jo, první pilíř je rešerše a osvěta. Jo, kdy já mám ten problém nějakým způsobem analýzu, řeknu, v čem ten problém vězí, najdu nějakou metodiku na to, jak to šířit mezi lidmi, protože velmi často jsou ty problémy složité a velmi často je problém to nějakým dobrým způsobem předat. A navíc mám návrhy nějakých řešení. Můžou ty řešení být jako hodně přehnané, jako my jsme měli 100% odlužení všech zadlužených zemí, jako dobře to na vyjednávání. Ale měli jsme mechanismy, o kterých se do dneška mluví a nikam dál se to nedotáhlo, jako je třeba řešení suverénního bankrotu, aby státy mohly mít mechanismus na to, jak zbankrotovat, jako mají firmy teda v civilizovaných zemích, u nás ne, jo. Jako my jsme v otázce insolvenčního zákona, jsme opravdu jako na tom úřadu za Rakousko-Uherska, jo. Ale jako dobrým příkladem insolvenčního zákona jsou třeba Spojené státy, který to mají jako velmi dobře propracovaný. A navíc mají insolvenční zákon i pro veřejné instituce a města a obce, jo. Možná teď někdo z vás sleduje ten případ s Detroitem, kdy vlastně ten Detroit požádal o to, aby mohl
nebo vyhlásil bankrot a požádal o to, aby to bylo takhle řešené. Takže jako to je ten první pilíř. Druhý pilíř je právě ta mobilizace. Jo. To, že s těmi lidmi začnu jednat, začnu to vysvětlovat, budu se s nimi bavit. Jako, tohle je to asi nejúpornější práce. Jako bavit se s lidmi, který to nezajímá, dělat nějaké stánky, koncerty, akce, jezdit po školách nebo já nevím co, chodit do různých klubů a bavit se s těmi lidmi, dělat vlastně to, co děláme v tuhle chvíli my tady. A pak ta třetí, a to je samozřejmě důležitá, není to jediný, u čeho se dá skončit, a to je právě to, že teda jako začnu jednat s těma politikama, protože chci něco změnit přes tu politickou stránku, tak dobře, tak se spolu můžeme sejít. A to neznamená, že oni budou diktovat to, co já budu chtít dělat. Jo, že já se podělám z toho, že mě někdo pozve na ministerstvo, abych se tam s ním promluvil. Pokud se se mnou chce promluvit a chce poslouchat i moje názory, já jsem samozřejmě otevřen vždycky k tomu, abychom hledali nějaký společný řešení, a nebo je to tak, že prostě si mě někdo pozve na ministerstvo a já upadnu na zadek a budu prostě celý na větvi, když jsem nějaký subalterní úředník, mi tam bude vysvětlovat nějaký nesmysly, který jako nemají s realitou nic společného. Takže tyhle tři pilíře je důležitý mít. A hlavně ten druhý, jo, na ten jsme zapomněli. Právě v tom Tunisu hodně lidí říkalo, my se musíme vrátit k tomu, že budeme mobilizovat lidi a že ukážeme, že pokud teda tady ta síla je, jo, to je taky otázka, a ukážeme, že tady je síla, která chce ten svět mít jinak. A dobrý bylo, že to v Tunisu už se moc nepropagoval, anebo jo, jako samozřejmě, že to heslo jiný svět je možný, ale velmi často se tam objevovaly plakáty, prostě jiný svět je neběhnutelný. Jako ta planeta to přežije, přežila už jako jiný větší stvoření, které tady byly tisíckrát díl, než jsme my. Jo. A zmizeli a jako, ta planeta je v pohodě. Ale jako, jestli to přežijeme my, to je otázka. Jo. A jestli to přežijeme v té podobě, kterou teď známe. A pokud to tak chceme, tak jako proto musíme něco udělat a musí proto udělat něco jako i naši další spoluobčané, protože sami to neuděláme, nejenom protože to nevíme, jo, ale i proto, že prostě potřebujeme tu spolupráci mezi sebou. Jo. Jako já říkám vždycky, když vám někdo řekne, já mám řešení, jak to vyřešit, jako prchejte. Jo. Protože já za ten svůj život jsem zažil už jako několik takovýchhle lidí a systémů, který přišli a říkali, tak teď už konečně je toto správné řešení a teď už ten svět bude nejlepší a historie skončila a nastává věk rozumu, lásky a mírného kapitalismu v mezích pokroku. Takže to ne. My potřebujeme skutečně, abychom nějakým způsobem spolupracovali, hledali nějaká spojení, a to je při těch kampaních důležité myslet, že ty kampaně jsou velmi často partikulární, jo, jako dobře, ale zapomeňme na to, že jsme se prostě tam někde pohádali v hospodě, nebo že tamhle ta organizace vydává materiály, které jsou tak trochu oportunistické. Jako pokud chceme tohle dělat, tak prostě musíme tyhle věci překonávat. A to se v tom alterglobalizačním hnutí dařilo. A jako nedostaneme se dál, pokud se nedokážeme přeníst i přes tyhle věci. Takže končím s tím, že tenkrát to bylo sice fajn, některé malé klučky, byly to malé klučky, které se nám podařily, ale to nebezpečí z toho, že ty malé klučky nás uspějí k tomu, že se pak budeme věnovat spíš než práci a spolupráci s našima blížníma na ulici a sousedama, sousedkama a lidma kolem nás, že místo toho budeme chodit a líst do zadku politikům, to je velký nebezpečí, na který si musíme dát pozor. A bez nějaké radikální akce to asi nepůjde. Radikální akcí já vidím prostě především aktivní odpor, aktivní nenásilný odpor v tom, co jako v posledních letech života představoval Martin Luther King. To znamená, třeba nejsem moc pro blokády nějakých dálnic nebo takovýhle věci, ale myslím si, že pokud máme něco zablokovat, tak blokujeme ty, který se to přímo týká. To znamená parlamenty, úřady, pokusit se jim znemožnit ty věci, pokud teda budou vystupovat tak, že nebudou chtít spolupracovat
na některých věcech, nebo že budou dělat takové věci, jako vidíme v posledních dnech, to, co už tady zaznělo, že si budou vymýšlet a vytvářet nějaké nové teroristické obavy, naprosto nesmyslné, že? Takže tady to skončím. Díky, a když pak v diskuzi budeš něco k tomu, tak se k tomu můžeme vrátit.